Torčus Bando, vítám vás u druhé části speciální rekapitulace všech důležitých oznámení a novinek, které Disney přichystalo 10. prosince pro investory. Po Marvelu, který jsem vydal včera, a kdo neviděl, mrskejte se podívat, tu máme Star Wars, které přišlo se slušnou porcí zprávíček. Tak asi nebudu zdržovat a vlítnem do toho. Jo, ale ještě předtím, odkazy na probírané trailery zanechám dole pod videem, tak se určitě mrkněte, pokud vám něco uniklo. Je zcela logické, že jelikož je Mandalorian ohromujícím úspěchem nejen pro nové Star Wars projekty, ale i pro streamovací službu Disney+, tak jej tvůrci nenechají pojít. S třetí regulární sérií se proto počítá nepřekvapivě na podzim 2021. Už delší dobu taky víme, že by z tohoto seriálu mělo postupně vznikat hned několik dalších navazujících spin-offů, vedlejších projektů. No a po fenomenálním nástupu Ahsoky vás asi nepřekvapí, že právě Ahsoka Tano dostává oficiálně svůj vlastní seriál. Bavili jsme se o tom mnohokrát v novinkových mixech, takže žádné překvápko, že ano. Vrací se Rosario Dawson a příběhově bychom se měli podívat na události po oné epizodě v Mandalorianovi, kde se Ahsoka objevila. Projekt by měl být zaštítěn Jonem Favreauem a Davem Filionim, stejnýma lidma, co pracují na Mandovi, čili Ahsoka by měla být v dobrých rukou. Stejně jako druhý spin-off, vycházející z Mandaloriana, Rangers of the New Republic. Tenhle seriál by se dokonce měl stihnout už do konce příštího roku a velice pravděpodobně jde o onen dlouze probíraný a spekulovaný projekt, který by měl přímo navázat na finále animovaných Rebels a tím pádem prozkoumat dál osudy našich nebojácných rebelů. Jestli to znamená i hostování hraného Ezry, Trona či přeživších hrdinu Ghosta, to těžko soudit. Fanoušci však věří, že všechny tři projekty, tedy Mandalorian, Ahsoka a Rangers of the New Republic, by se časem mohly propojit a vytvořit jakousi speciální Star Wars událost, crossover, což zní samozřejmě ambiciózně, ale kdo ví. Nepřímo Disney potvrdilo jen skutečnost, že by se v tomhle seriálu měla objevit i Cara Dune, což hádám dává smysl. OK, OK, možná si říkáte, že je škoda, že se tvoří seriály jen z úspěšného receptu a chcete něco nového a neprozkoumaného. No, to vás další várka seriálu příliš nepotěší. I když zrovinka Obi-Wanův Seroš má jeden extrémně silný tahák. Již minulý rok oznámený seriál o milovaném Jediovi by se měl odehrávat 10 let po konci Pomsty Sithů. A navrátivšího Ewana McGregora bychom údajně neměli očekávat jen a pouze na Tatooine, jak hlídá mladého Luka Skywalkera. Prezidentka Lucasfilm Kathleen Kennedy při oznámení zahlásila, že bývalého mistra a učně čeká rematch, tedy odveta. Ano, máme se těšit na návrat Dartha Vadera. A dokonce se podařilo po letech ukecat i Haydena Christensena, což je pro mnohé velký šok. Mně osobně to dělá radost, ale chápu, že se Vaderův příběh může díky tomuhle kdykoliv a jakkoliv podělat. Jelikož byl ale obsazen Hayden, počítám s flashbacky na Anakina, tedy období, kdy ještě neskončil jak grilované kuřátko v hořící lávě. A dost možná se potvrdí i flashbacky na období klonových válek, o kterých se v minulosti ve velkém spekulovalo. Režisérka série Deborah Chow totiž prohlásila, že Obi není v bezpečí hlavně proto, neboť Vader vysílá na čistku zbylých Jediů elitní lovce. Což si můžeme přeložit třeba i jako bývalé klonové vojáky. Řekl někdo Cody? Pojďme dál. Seriál Andor, jenž se zaměří na postavu Cassiana Andora z Rogue One, byl už také dříve oznámen, ale Disney nám pustilo alespoň menší sneak peek, kde vidíme koncept arty lokací, událostí a skromně řečeno nástin toho, co očekávat. Diego Luna je zpět. Má za sebou první týden natáčení a těší se na prozkoumání Andorovy minulosti. Což zní fajn, ale zřejmě se nikdo nemůžeme ubránit pocitu, proč Disney investuje prachy do něčeho tak nepodstatného, řekl bych? No, prostě uvidíme. Ještě tu máme další projekt, který je napojen na dřívější film. V tomhle případě zřejmě na Sola. A to je seriál o Landovi. Ano, oblíbený pašerák, kterého si v Solovi střihl geniální Donald Glover a v původní trilogii Billy Dee Williams, se dočká v nějaké podobě comebacku. Blbý je, že Disney neupřesnilo, zda půjde o mladšího či staršího Landa. Či zda nepůjde náhodou o animák. Takže si musíme na další podrobnosti bohužel počkat. Tenhle seriál však beru jako spíše nějakou minisérii, která by se teoreticky neměla v budoucnu v nic dalšího rozvětvovat.
Nesmím opomenout i animovaného nástupce Clone Wars s názvem The Bad Batch, který prezentovalo nadupaný trailer, jen si drží nadstandardní kvalitu animace, stejně jako již zmíněné klonové války. Je to špinavé, akční, drsné a já to žeru. Chápu, že pro někoho jde v uvozovkách jen o další Clone Wars, ale to období se mě z nepochopitelných důvodů nepřesytit. Mám z toho šílený vibe starší Star Wars gamesky, Republic Commando. A jednotlivé záběry na mě působí zdaleka nejvyspělejší a nejdrsněji, co jsme kdy Star Wars svět ve filmech a seriálech mohli vidět. Takže za mě rozhodně velký palec nahoru. No dobrý, zatím jde o samé seriály, které vychází buď z existujícího filmu či existujících seriálů. To tam LucasArts s Disneym nechce víc experimentovat? No, minimálně u dvou dalších projektů máme velkou naději na něco fresh. První z nich nese název Visions a mělo být o antologii příběhů z předaleké galaxie. Každá epizoda ponese vlastní zápletku, a to vše v tradičním anime kabátku. LucasArts najmul ty nejlepší japonské animátory a údajně cílí na různorodé styly vyprávění a vizuální prezentaci. Jelikož půjde o antologii, tak můžeme očekávat příběhy jak z minulosti, současnosti, tak ale klidně i z budoucnosti. Což ruku na srdce, zní fakt hodně lákavě. A hlavně budou mít tvůrci naprosto volné pole působnosti. Stejně zajímavě zní i projekt Acolyte. Ten by měla mít na starost Leslie Headland, která pracovala na netflixovském velice slušném serošu Russian Doll, ruská panenka, a má na kontě i několik scenaristických ocenění. Acolyte je prezentován jako mysteriózní thriller, jenž nás zavede pod roušku temnoty a temné strany síly v posledních dnech takzvané High Republic éry, což je období 200 let před skrytou hrozbou, které se od roku 2021 stává hlavním novým středobodem Star Wars univerza. Spekuluje se o hlavní hrdince, ale to je opravdu jen a pouze spekulace. Každopádně, jo, tohle působí fakt hodně dobře. Co se týče Star Wars filmu, tak fanoušci došli k jistému zklamání. Byli jsme ubezpečeni, že na jednom z projektů plně pracuje Taika Waititi, režisér Králička Jojo či Thor Ragnarok, a že několik dalších snímků je ve fázi příprav. Jediný film, který se dostal k určité prezentaci, je překvapující Rogue Squadron, o kterém až do téhle akce nikdo netušil. V pěkném teaseru nám režisérka Wonder Woman Patty Jenkins vysvětlila, že její otec byl pilotem. A proto i Star Wars v kombinaci se stíhačkami vždy přitahovalo. No a právě proto si vybrala příběh statečných pilotů brázdící neznámou galaxii. Jako úvodní lákačka to posloužilo dostatečně a vlastně i hezky emočně. Přesto se nemůžu zbavit pocitu, že se to téma šíleně pere s nedávno vydanou hrou Star Wars Squadrons. Premiéra je namířena na Vánoce 2023, tak uvidíme, jestli se do té doby něco nezmění. No a závěrečný filmový projekt je pak A Droid Story, který má vyprávět příběh nového hrdiny, zřejmě robota, kterému dělají průvodce R2-D2 a Sleepio. Na tomto animovaném projektu pracuje jak Lucasfilm Animation, tak firma George Lucase na speciální efekty Industrial Light and Magic. Ta má na kontě vizuální triky k blockbusterům, jako jsou Avengers Endgame, Warcraft, Piráti z Karibiku, Star Trek či pochopitelně všechny Star Wars filmy. No, dámy a pánové, a to je z ohlášených Star Wars projektů vlastně úplně všechno. Slyšel jsem pár výtek, pár nespokojených hlasů, ale myslím, že to všichni musíme brát s otevřenou myslí. Tohle jsou projekty výhledově do budoucích 3 let a rozhodně to neznamená, že by se nemělo v budoucnu víc experimentovat. Jen dává teď momentálně daleko větší smysl, aby fungující recept sem tam zopakovali a vyšťavili do maxima. Já osobně vyhlížím většinu projektů a ty, který ne, tak stejně budu žrát i s navijákem během premiéry. Každopádně teď už to nechám na vás. Určitě nezapomeňte napsat do komentářů, na co se nejvíc těšíte, jaká zpráva vám udělala největší radost, co vás překvapilo, a celkově pište, co máte na srdci. Doufám, že se vám tenhle souhrn líbil a snad co nejdřív dojde i na recap Disney a Pixar oznámení. Budu moc rád, když video budete sdílet dál mezi své známé, když mu nahodíte palec nahoru, případně zanecháte odběr, aby vám neuniklo nic dalšího. Závěrem velké díky mým patronům, jenž mě finančně podporují, a budu se na vás těšit nejen tady na YouTubku, ale i na svém Instagramu a Twitchi. Zatím se mějte krásně.